už je tam, už vykouklo zlato vlasí, sluníčko nám přes kopečky. Tohleto sluneční děťátko, když jsem byl u velkých moří a díval jsem se hodně do dálky, z kopců viděl jsem, že sluníčko se rodí z bříška matky země, z vod vystupuje a vypadá to, jako by hlavička se rodila děťátka, takže to je sluneční děťátko, protože Řekové se domnívali, že slunce vystupuje z oceánu a v noci do něj zase sestupuje a pod zemí putuje na východ. Všichni přátelé slunce, přeju vám hezký den.